Ahoj Luci, my jsme Ahoj, zpátky. Ani. Je to tak? Ornella s Agatou nám vyklidili pole, aniž bychom to čekali, když jsme natáčeli první tenhle speciál. A my děkujeme za všechny krásné ohlasy, které jsme dostali na ten díl. Měla jsem obrovskou radost. A bylo to pro nás hodně nečekané, to můžeme asi obě říct. Je to tak? Je to tak. A to jsme byli takový, řekla bych, milí, takový hodný holky. Takže si myslím, že proto jsme dostali tolik pozitivních ohlasů. Hodný holky, se kterými by každý chtěl kamarádit, jak jsme si říkali. Že... A tak každý ne. Každý ne, Každý ale ne. my bychom s náma třeba chtěli kamarádit. Jo, ale já si myslím, že po tady tom dílu už nebudeme chtít ani se sebou kamarádit. Jako my spolu, jo. Budeme takhle drsný? No, tak řekněme si to takhle. Ty poslední 3 měsíce, já nevím, jak pro tebe, já si myslím, že ty jsi teď na takovém jakoby velkým jako vzestupu, tak pro mě byly třeba docela hrozný. Pro mě byly taky těžký, to je pravda. Co bylo pro tebe těžký? Pro mě bylo strašně moc těžký a je to jakoby věc, kterou teď osobně hodně řeším. A vím, že jsme i dostali feedback, že máme být osobnější, takže to klidně uděláme. Myslím si, že to je správný, že to zase jakoby zasadí naše povídání o krásných věcech do nějakého rámce, do nějakých hodnot. Tak je to, že bohužel u mý nejmilovanější babičky, pro mě nejdůležitějšího člověka, který vlastně strašně moc stvořil to, kdo jsem, a dal mi takovou tu obrovskou chuť do života a pocit, že překonám jakoukoliv překážku a že když něco neumíš, tak prostě jdi a nauč se to všechno zvládneš. Tak se zjistila velmi závažná terminální nemoc a tady ty dny jsou velmi, velmi krutý, ale jak říká moje sestřenice, především k ní. A každý takový ten moment, kdy se můžu nadechnout a kdy můžu řešit něco krásného a můžu být i v takovémhle jakoby prostoru, který je vlastně jako hrozně krásný a můžu se dívat na tvoji novou kolekci, kterou máš na sobě, tak je pro mě vlastně paradoxně takovým důkazem toho, jak krásný je žít, jak smysluplný jsou tady tyhle ty věci v životě, že já vím, že když jsem dřív pracovala v modě a měla jsem okolo sebe třeba kamaráda, který byl doktor, tak jsem si říkala, já ve srovnání s ním dělám hrozně nicotnou práci, absolutně jako nedůležitou, povrchní, marnivou. Ale teď, když sama třeba prožívám jakoby velkou existenciální těžkost, je to nějaká konfrontace s tím, že podle mě, když ztratíš takhle jakoby milovaného člověka v rodině, tak je jasný, že už tě nikdo takhle v životě milovat nebude. Že máš manžela, že máš děti, že to je jako skvělý, ale že teď už to bude jenom o tobě hodně moc dávat. Ale že už jako vlastně končí ten okamžik, kdy dostáváš. Takovýho toho jakoby pozdějšího dětství. Jo, určitě, což jakoby tak je. A já si myslím, že tohle to vlastně, jakoby ta móda, ty krásné věci, to, že se tady můžeme bavit o tom, kdo má jaký vkus a jestli to je jako za nás pěkný nebo nepěkný, tak je vlastně úžasný, je to důkazem toho, že jsme naživu a hrozně mě to těší a dovedu si představit a moc to doufám, že takový díl, který se s námi lidi poslechnou a třeba zrovna taky prožívají něco těžkého, že jim umožní taky ten moment toho odpočinku, kdy se můžeš prostě zastavit a řešit jenom takovýhle jakoby zdánlivě jakoby pěkný věci, jestli mi rozumíš. Myslím, že jsi taky mnohokrát byla v životě v okamžicích, které byly pro tebe strašně těžký. A právě ta móda mě vždycky držela. A vystihla si to vlastně hrozně krásně, protože než jsem se já rozhodla, že teda celou svou profesní kariéru, kterou jsem si dřív představovala jako třeba někdo, kdo bude pomáhat politikům nebo kdo bude novinářkou a tak jsem se nakonec rozhodla zasvětit čistě módě, ale dávno jsem si to úplně jako jasně obhájila, že vnímám to tak i z té osobní zkušenosti, i ze zkušeností jiných, že si myslím, že dělat něco takového je vlastně úplně stejně důležitý, jako být tím lékařem nebo terapeutem, nebo vlastně kýmkoliv jiným, protože je strašně krásný, když můžeš pořád, byť se ti dějou nějaký ty těžkosti, tak tu radost nějakou z toho života mít. A já vlastně i v těch nejtemnějších chvílích, které jsem třeba sama prožívala, jsem pořád měla nějaký ten svůj důvod, proč žít a co mi dělá radost a bylo to tady tohle. Takže... A bavilo tě to ve chvíli, kdy jsi opravdu měla velmi těžkou situaci, která se týkala tvého prostředního syna? A bylo to takové strašně temný období? Bylo to těžký, bylo to temný a těch momentů radosti v té době bylo málo, ale ku podivu úplně každý den, a ty dny byly příšerný a byla jsem fakt jako v hlubokých depresích, tak úplně každý den si myslím, že jsem vlastně přežila už jenom díky tomu, že jsem ráno se upravila a že jsem pořád přemýšlela nad tím, co si třeba obleču, když tam a tam půjdu a vlastně mi to hodně pomohlo.
Nikdy jsi jako neříkala, to vlastně nemá smysl, nebo je jedno, jak vypadám, je jedno, co se mi líbí, když tohle je takhle? 1000krát jsem si říkala, že vůbec život nemá smysl a přiznám se otevřeně, že jsem jako mývala dny, kdy jsem si říkala, že bych možná radši umřela, bylo to jednodušší, ale stejně se mě nějakým způsobem tady tohle drželo a vlastně bych asi nikdy nevyšla třeba na ulici úplně totálně jako neupravená nebo v něčem, s čím se jako nestotožňuju a tak. A jsem vlastně za to vděčná, že mě to nějakým způsobem drželo při životě a asi i od té doby si vždycky opakuju, že vlastně to, co dělám a že se té módě věnuju a že chci nějakým způsobem lidem v tomhle pomáhat, má fakt smysl. Já jsem se tě vlastně vždycky chtěla zeptat na jednu věc. Ty jsi člověk, který vždycky, když tě poprosím, abys přispěla na nějakou sbírku, tak vím, že jsi první člověk, kterýmu můžu říct, kdo to udělá. A vím, že spousta takových věcí děláš i ty sama, že prostě je to pro tebe strašně automatický a že vnímáš hrozně moc a dokážeš jakoby hluboce soucítit s lidmi, který jsi nikdy neviděla, hrozně se tě to dotkne. Jak pak, jakoby, já s tím totiž vnitřně sama bojuju, proto se tě na to ptám, jak pak se v tobě jakoby vyváží to, že za prvý chystáš biznis, kde budeš prodávat věci za určitou cenu a pak sama si nakupuješ tady ty věci za určitou cenu. Jak tohle jakoby... Hele, to je hrozně jako zajímavý vlastně dotaz a já musím říct, že mě právě tady tohle, taková ta jakoby nějaká jako povrchnost, luxus, někdy i nějaká prostopášnost, věci, které jsou zbytečně drahé a tak mě to vlastně pomáhá trošku vyvážit právě, nevím, abych to řekla správně, takový můj vnitřní svět, který je jako hodně hluboký, hodně empatický vůči jako všem, hodně vlastně prožívá všechny ty zlý věci, které se třeba dějou, hodně samozřejmě vždycky řešíme děti, nemoci a tyhle věci. A já mám pocit, že vlastně někdy bych měla tendence až moc jako zapadnout do tady toho přemýšlení a tohle je něco, co to jako hezky vyváží. Tak prostě sama třeba radši udělám to, že si koupím něco jako drahýho a vychutnávám si takovou určitou povrchnost toho života. Ale myslím si, že je to právě takový jako příjemný vyvážení. Člověk nemůže se jenom prostě utápět v tom, co se děje ve strachu o svý děti a všechno a právě možná i proto mi ta móda trošku pomáhá vyvážit tady tohle. A ty jsi říkala, že to byly taky pro tebe teď náročný měsíce. Proč? Jsou intenzivní. Naštěstí jsou všichni v mém okolí zdraví, za to jsem strašně vděčná. V osobním životě je to fajn, ale je samozřejmě náročný budovat biznis, kterému strašně věřím, ve který jako doufám, že bude fungovat, ale nevíš nic, zadlužíš se úplně extrémně a dáváš do toho všechno, ale sázíš všechno na jednu kartu a Takže období je to dramatický. dá se říct. Je to výzva. Budíš se kvůli tomu ze spaní, jestli to vyjde? To popravdě ne. Já se spíš mám problém usnout s tím, jak mi každý večer víří hlava. Nevím, jestli to máš taky tak. Já si myslím, že mám ADHD, který jsem si teda diagnostikovala sama. Moje terapeutka mi řekla, že si to také myslí, ale oficiální diagnózu nemám. Já vím, že to teď všichni jako řešíme, ale... No a chceš jí mít tu diagnózu? Možná popravdě, kdybych si našla čas tam zajít, tak bych ji asi chtěla, protože by se mi podle mě strašně ulevilo v takovém tom moje vlastní neschopnost a roztěkanost není jako dána právě mou neschopností, ale tím, že mám nějakou diagnózu. Takže někdy si zajdu a myslím si ale, že ho fakt mám, co chci říct, že prostě večer mívám strašně problém v tom, že mi víří všechny myšlenky v hlavě a nikdy nejsem schopná vnímat ani děti a tak a je to těžký, protože si připadám strašně přestimulovaná. A není to jako opravdu tím, že jsme strašně moc zahlcení tím vším, co prožíváme? Ono jako promiň, ale mít 3 děti, několik biznisů, nemyslím si, že máš pomoc tak, že by si mohla třeba celou péči o domácnost delegovat někomu jinému, všechnu logistiku okolo dětí delegovat někomu jinému, tak to prostě není. Ale spoustu věcí deleguju a mám prostě pocit, že třeba generace našich rodičů ty pomoci tolik jako neměla externí a zvládali to líp. Teď si mi strašně nahrála, musím k tomu Povídej. taky říct nějakou věc. Hodně to jako řešíme spolu, že jo, off record, jako to generaci našich rodičů, řeším to se spoustu svých vrstevníků. Generace našich rodičů sice neměla takovou pomoc, i když v minulém díle podcastu, kdo jste si neposlechl, tak třeba si poslechnete, tak jsme řešili, že jsme vyšli každá z jiného prostředí, že já jsem vyrostla v prostředí, kdy ta pomoc hodně byla a nebylo to stigma, i když všichni se koukali na moji mámu, jak ona říká, jako na nějaký zvíře v zoo, že prostě... Že má třeba někoho na úklid nebo... Nebo já si pamatuju, na hlídání. jak prostě moje máma je klavíristka,
ve státní opeře a častokrát i vystupuje na scéně se svými koncerty. Ty lidi musí nějak vypadat a je to naprostý standard. Zaplatila si lístek za to, že ten člověk něco umí a nějak na té scéně vypadá. Poskytuješ službu. A já si pamatuju, jak prostě chůva, která tam byla s mými mladšími sourozenci, říkala učitelce angličtiny, no ona paní šla ke kadeřníkovi a proto si mě najala ke kadeřníkovi, to je pohroma. Tohle to si dovolila. Dobře. Tak to bylo, ale to už nebylo ani ze socialismu, to bylo Ne, to bylo 2000. Dokonce. To bylo 2000, třeba jako takový ty 2000, ale jako dobře, jo. Tak naši rodiče tohleto museli zvládat, moje máma teda šla proti proudu, to je super, ale zase tam absolutně není a je to prostě pro ně absolutně nepochopitelný a já se na to tak jako koukám a říkám si, jakože je super, že takový vztah jako se svým manželem vůbec nemám, že ty věci prostě neříkáš. Že máš jakoby šílený věci v rodině, strašný tabu v rodině, strašný traumata v rodině a prostě okolo nich se chodí a radši mají lidi závislosti na lécích, alkoholu, obsesivním nakupování, úzkosti, you name it. Jasně. Než by si řekla, já se cítím tady s tím nekomfortně, já se cítím tebou přehlížená, já se cítím prázdná. Já si absolutně nedovedu vůbec představit, jak mohou někteří lidé vlastně jako fungovat v takových vztazích, ať už prostě partnerských, ale víš, že jsou a samozřejmě vidím taky, jak se třeba jako těžkým věcem přistupovalo dřív v té rodině, jak se řešili nebo neřešili konflikty, nespokojenost a tak, ale... Počkej, tak schválně, řešili se u vás konflikty? Mezi mými rodiči ano, ale třeba prarodičů, když si pamatuju nějaké jako těžkosti nebo tyhle věci, tak myslím si, že třeba ani moji rodiče neměli absolutně jako odvahu nějakým způsobem třeba pojmenovat věci, které jim vadily na prarodičích a tak. Já jsem úplně jako opak, já jsem třeba v naší rodině v tomhle možná až trošku jako neoblíbená, že každému vždycky hned řeknu, co si myslím a říkám i jako nepříjemné věci. A můj mladší bratr si podobně tohle jako nedovolí. Ale myslím si, že to je vlastně jediná správná jako možná cesta a funguju takhle v rámci všech svých jako blízkých. Všechno říkám hned, jde to ze mě. Myslím si, že je to strašně ozdravný umět ty pocity pojmenovat. Máš to stejně? Jo, já jsem taky hrozně neoblíbená. u nás v rodině. A zároveň si myslím, že jsem ten první člověk, který prostě přišel a řekl, psychický zdraví je důležitý. Já se necítím komfortně, když na mě někdo vyvíjí nátlak, manipulaci. A vlastně jako tím oslím můstkem přijdu k jednomu tématu, který mám strašně moc na srdci, který s tebou chci strašně probrat. A vlastně si zvědavá. A týká se to jakoby i toho, proč jsme tady, ale zároveň je to něco jako hrozně vnitřního. Jo? Já jsem začala takhle se sebou vlastně pracovat až jako hodně po 25, že jsem si tady ty věci uvědomila. Začala jsem chodit na psychoterapii, nějakým způsobem jsem si tady ty věci jakoby, tak jako, jak se říká, moderně zvědomovala, teď nenacházím pro to nějaký jiný, jako míň klišé slovo. A uvědomila jsem si, že jsem tím, že jsem jakoby vyrostla v takovém prostředí, v jakém jsem vyrostla, jako vyrostlo i podle mě hodně lidí, že máš teda být ten people pleaser, někdo, kdo vždycky vyhoví. Absolutně. A někdo, kdo musí být velmi slušný, to je přece nevhodný, když budu jakoby neslušná, je přece nevhodný, když dám najevo nějaký svoje hranice. To vůbec jako neexistovalo, téma hranic. Přesně tak. A taky toho, že konflikt vlastně nemůže být bezpečný, jo? Že já se s někým pohádám, ale já ho mám pořád hrozně ráda. To je přece... Já si myslím, že vlastně tím vyjadřuješ tu lásku, že ti na tom člověku tak záleží a je pro tebe tak strašně důležitý si to vyjasnit, že vlastně dáváš v šanc i to, že se na tebe v tu chvíli ten člověk jako bude zlobit, bude to nepříjemný pro oba, ale je to vlastně jakoby tvá oběť svým způsobem, kterou děláš pro ten vztah. Jo, a je to pravda a nebudu jakoby jiným lidem říkat, ona je taková a maková. Přesně. Prostě adresuju to. Přesně. Adresuju to tobě, jo. No a já si pamatuju, že prostě mě v tu dobu, kdy jsem se takhle jakoby začala měnit, tak mi skončil nejenom vztah, ve kterém jsem jakoby dlouhodobě byla, ale taky mi skončilo hodně moc takových zásadních kamarádství. A ten oslý můstek je ten, že jedno z těch kamarádství byl člověk, a teď jako nechci být úplně jako v tomhletom konkrétní, protože tady ten člověk není, takže on se k tomu nemůže vztáhnout a je to nefér, který nějakým způsobem jakoby hodně byl jakoby spojený s módou a měla fantastický styl. A já jsem už tu dobu v sobě cítila,
že vlastně ta moje éra, kterou jsme taky probírali v tom předchozím podcastu, kdy se strašně moc tak jako teatrálně oblíkáš a je to jako strašně takový expresivní, že je pryč, že jako se dostávám do nějaké jakoby další fáze svého života, Ano. kdy vlastně potřebuju se cítit jinak, potřebuju být sebevědomější, chci mít nějakou uniformu víc. Nějaký ukotvení. A že to pro mě třeba znamená hodně černý barvy. Ano. A tehdy ta kamarádka mi řekla, no ty úplně mrháš ten svůj jakoby potenciál, prostě člověk, který má takový vkus nebo něco takového, vlastně to měl být kompliment a taková nuda. To jsi Pořád mi ta nikdy černá. vlastně neřekla, to je zajímavý. Tak tady musí padnout věci, které jsem nikdy neřekla. A já jsem si uvědomila, že i jak jsem byla z toho prostředí, kde vlastně nebylo, jako, jak to říct, stát si za svým nebylo něco, k čemu jsem byla vychovávána. Vlastně vnitřně je tou babičkou, ale i tou mojí mámou, jako těmi jejich osobními příklady, ale pak ne fungováním v tom rodinném vzorci. To si myslím, že jsem hlavně měla být jako pohodlná. No a máš potom, já osobně se setkávám potom s tím, jako ve svém prostě třeba pracovním, společenském životě, cokoliv, že si říkám, že vlastně v reálu se potom lidi chovají mnohem jako lépe a respektují ty, kteří jsou právě takový ti drsní, někdy, nebo my je vnímáme drsní až asertivně, lidi, kteří si prostě umí jakoby nastavit ty svý hranice a tak, když to mám pocit někdy, že jsem až jako příliš milá, vstřícná a tak a že vlastně to může být svým způsobem handicap. Řeší vám to se svým osobním terapeutem ChatGPT. A co ti Jak říká? se jako změnit, no jako říká, že by se člověk možná měl naučit prostě, ale tak víš co, on ti vždycky řekne zrovna to, na co se ptáš, tak chceš slyšet nějakou odpověď a tak. A jako říká mi, že bych třeba měla méně se usmívat, jakoby méně pokyvovat, méně být méně být prostě jako vstřícná, přesně ten people pleaser, ale jenomže prostě já se upřímně nedokážu už chovat jako neautenticky, nevím, jestli je to správné slovo. Teď na to myslím. Ale otázka je, jestli to je ta autenticita nebo něco, co nám bylo v tom raném dětství tak hluboko vryto, že se to stalo jako součástí naší osobnosti. Já si myslím, z toho, co jsi mi řekla a i z toho, jak to vztahuji vůči sobě je, že jsme opravdu jako hodný holky. Jak si někdo může myslet něco jiného? Vůbec nevím. Myslím si, že jsme opravdu jakoby hodný holky, který chtějí pomoct a jsou empatický. Ano. To si myslím, že jakoby v nás opravdu je, bez ohledu na cokoliv. Ale zároveň si myslím, že jak zrajeme, máme sami rodiny, teď nás samozřejmě jakoby mění nejenom tahle ta cesta, ale i to, jak my se sami jakoby sebe jakoby poznáváme, tak zjišťujeme, že opravdu máme nějaké hranice. A že ty hranice nechceme už, aby někdo překračoval. Že prostě stačilo. Jo? Že jsme to jako byli schopni udělat dřív, ale teď už ne. Teď už tady to jako nebudeme platit vůči sobě. Ano. A to si myslím, že je v pořádku. A plus u mě, a schválně, jak je to u tebe, jsem nějakou diskuzi s jedním velmi vlivným takovou módní osobností. Podle mě uhode, že kdo to je, tady z těch mých indicí, možná i naši posluchači. A on řekl, že jistá šéfredaktorka jistého titulu, která byla na jistém podcastu s jistou mojí kamarádkou, chtěla být vždycky, nebo nechtěla, ale že myslela, že je oblíbená a zjistila, že oblíbená není. Aha. A já jsem si vlastně říkala, co to je vůbec jako teď pro mě, v tom, kdo jsem teď v mém životě, v tom, co musím řešit v mém životě, jako co to je vůbec za hodnotu. Já nechci být oblíbená. Já chci být oblíbená u lidí, který mám ráda a který mají rádi mě, ale proč mám nutit ostatní lidi, aby mě měli jakkoliv rádi? Hele, tohle jsem si vlastně vždycky říkala. Měla jsem to v sobě, byť potom to můj chování třeba tomu neodpovídalo, protože si opravdu myslím, že se vždycky snažím strašně jako zavděčit všem a tak. Ale na druhou stranu ta představa, není to stejně ubližující, když i někdo, koho třeba ani neznáš, tak si prostě řekne, já nevím, to je sebestředná mrcha, nebo jako nechci vlastně, aby si to o mě kdokoliv myslel. No a budeš tomu teda přizpůsobovat? To ne, ale musím říct, že stejně asi pro mě svým způsobem zraňující, že mi někdo bude jako přisuzovat třeba vlastnosti, které nemám, protože mě vůbec nezná. No, dobře, souhlasím, ale já to jako asi nechci vědět, jestli mi takové věci ten člověk bude přisuzovat, že
víš, jaký jsou nejlepší lidi, kteří za tebou přijdou a řeknou ti, tahle o tobě říká, že jsi hrozná kráva. A já si vždycky... Počkej, a stalo se ti to upřímně? Jo, moc Fakt? Tobě ne? Hele, mě ne, ale to mě děsí, kolik lidí se mi to třeba bojí jenom říct. A máš zase aspoň upřímný přátel. Ne, to je podle mě strašná manipulace. To je strašná manipulace tohleto. Jak se v ten moment cítila? No ta první otázka, která... Já bych jí to chtěla vytmavit, promiň, že ti tak do toho Jako tomu skáču, člověku? ale ano. Ale proč já mám jako přesvědčovat o tom, že mě mám mít rád? Je pravda. Jako proč já to mám dělat? Jako na mém životě, na kvalitě mýho života, na mý každodennosti, na tom, jaký mám dneska povinnosti, jaká jsem partnerka, matka, dcera, vnučka. Tohle to vůbec nic nemění. A z toho já neodvíjím tu svoji hodnotu. Já svoji hodnotu momentálně v tuhletu chvíli odvíjím z jedné jediné věci a to je to, nakolik jsem schopná žít podle nějakého svýho vnitřního kritéria, který se tady těma všema eskapádama, rozchodama s přáteli, já nevím, různými pracovními rozchody, ztrátami bolestnými. A nakolik já jsem se takhle jakoby sformulovala. A já mám teda nějaký žebříček hodnot a ten žebříček hodnot je, nechci jakoby vědomě vůbec nikomu ubližovat, nechci, aby někdo ubližoval mě a chci si zachovat nějakou svoji vnitřní svobodu. A ta moje svoboda je, že budu vždycky nějakým způsobem se jako sebe ptát, jestli to je v souladu s tím, kdo jsem a kdo nejsem. A samozřejmě jako taky si čtu taky ty různý manažerský poučky. Nikdy se neomlouvejte, že jdete pozdě, poděkujte vždy za ten čas, co tam ten člověk čeká. Ale dneska jsem přišla pozdě. Jako vždycky, ale mimochodem. Děkuji ti za reklamu, kterou mi děláš, kdyby třeba někdo chtěl. Někoho jako precizního na čas, tak jako by někdo spolupracovat. Tebe si nenajmou. Mě si nenajmou a jak se říká, přesnost je výsada králů. V tomhle případě toto není moje výsada a zároveň se říká, že víš, jak jsou ty lidi, co se dožívají přes 100 let v těch modrých zónách. Ano. Tak víš, co nedělají? Nechodí včas. Ne. Hele, já taky většinou nechodím včas. Doufala, že to řekneš sama, abych to já dělat nemusela. ale jakože pro mě je to vlastně takový poznávací znamení. Mě si takhle pamatuje můj muž už z vejšky, kde jsme oba studovali a kde jsme jakoby dojížděli z práce dálkově. Vždycky celá třída seděla a říká, že já jsem tam na podpatkách nacupitala pozdě. A tak jinak byste se neseznámili. Ano. Jsi vděčná? On mi vlastně tvrdí, že si ze začátku myslel, že to dělám jako proto, aby si mě každý všiml, což prostě já jsem naopak chtěla být neviditelná, ale pak mi vždycky zbylo to místo v té první řadě. Ale co chci říct, tak prostě člověk zjišťuje, promiň, jak je to otravný, když tvoje blízká kamarádka je vlastně ta, která přijde vždycky ještě později, tak najednou jsem v té druhé pozici. A jsem jediná tvoje kamarádka, která chodí později? Upřímně ne, protože říkám, taky chodím později. A mám to asi i s jinými kamarádkami, takže některý jsou extra přesný a potom jsem já vždycky ta, ale ty mě vždycky jako přečíš, takže já ti přečím. Příště tady budeš sedět první, ty a čekat na mě, jo? Mně to nevadí. Vadí ti na někoho čekat, mě to nevadí. Upřímně, jako nevadí, ale je tam už potom takový ten pocit, že si řekneš, ty vado, a není to třeba proto, že jsem pro toho člověka jako málo důležitá. To si fakt řekneš? Jako u tebe vím, že ty máš ADHD podle mě taky, i když si myslíš, že ne. Tak děkuju. Já si myslím, že naše osobnosti prostě tryskají tím ADHD, jako upřímně řečeno. Takže... Jestli to znamená roztěkaná, tak v pořádku. Jestli to znamená, že to je daň za nějakou kreativitu a schopnost balancovat. Je to tohle. A prostě... jsem za to vděčná, že to máme upřímně, protože si myslím, že bez toho byť je to těžko svým způsobem, tak bych nedokázala. Viděla jsi opravdu lidi, co mají ADHD? Já jsem je viděla a to nejsme my dvě. Ale nechci já ti nutit tady tuhletu věc. Já jsem viděla lidi, co mají ADHD a pro ně je těžký s tebou udržet oční kontakt a teď jsou různé formy, jo? Přesně jsou různé formy. Já jenom bych třeba řekla, že máme blízkou kamarádku, kterou známe obě a pohybuje se tady v tom umělecko-módním prostředí a tam mi vždycky tvrdila, že když jsme se bavili o tom a spolupracovali jsme a já jí tvrdila, víš, já mám ADHD, tak ona mi říkala, že ona je perfektně organizovaná, ona ADHD určitě nemá a teď ho odborně diagnostikovali. Takže, ale já jsem tam ty rysy viděla, jo, já si myslím, že se to nějakým způsobem pojí s kreativitou. Myslíš? A tak, myslím si, že jo. A tak třeba můj manžel je hodně kreativní a rozhodně ADHD nemá. Hele, a děje se ti třeba, když se vrátím k té svý přehlcenosti, děje se ti to, že třeba je jako večer a teď máš pocit, že ti v hlavě duní tolik věcí, že vůbec nevíš. Jako totálně nevíš, který myšlence se máš věnovat, jak to jako zastavit, mně se to děje. Jo, děje se mi to, ale já mám večer spíš to, že jsem strašlivě unavená, jako kdybych se celá úplně vypínala.
Nejsem schopná, dřív jsem byla schopná strašně moc, když jsem měla úplně malý děti, miminka, tak jsem strašně moc věcí dělala v noci a nevadilo mi To nespat. do dneška děláš, podle mě. Já to obdivuju, já bych to nezvládla. Už to moc nedělá. Ale- Můj manžel takhle funguje. Ale říkala jsi mi třeba, je to podobně tak 2 roky zpátky, že jsi si schopná natočit budík na 4 ráno Jo, a to- dopsat článek. Jsem, ale za ty 2 roky se hodně změnilo. Tak já jsem podle mě biologicky o 15 let starší než ty. No, Protože přeju tohle- ti, aby ne. Přeju ti, aby ne. Já si myslím, že každý člověk má různou jako potřebu tady těch jakoby jak se tomu říká, biocirkulárních rytmů. Nicméně já večer tady toho nejsem schopná, ale já jsem si všimla jedné věci. Já když si opravdu jakoby dám tu práci a večer dodržím všechny ty pokyny, které ty máš dělat, aby se tohle to nedělo, to znamená 2 hodiny před spaním nejsiš na žádném screenu. Promiň, ale to jsi schopná dodržet? A byly momenty, kdy jsem to dodržovala. OK. A hrozně moc si vyvětrám v ložnici, napíšu si na papír tady tyhle ty obsesivní myšlenky a pak si udělám dechové cvičení, velmi jednoduchý, tak to pak nemám. Hele, ty jsi úžasná v tom, že to na tebe strašně obdivuju, že vždycky jako si hledáš ty cesty a fakt si něco načteš a pak si schopná to aplikovat. To já totálně nedokážu. No, protože já si myslím, že není žádná jako zkratka ke štěstí. Já si myslím, že štěstí je jakoby hrozně, jako že to je cesta, že to je hrozně velká práce, že to je v tom hrozně moc sebezapření. A já jsem tak byla vychovaná a vždycky se bavíme o tom, že ta mladší generace třeba takhle jakoby vychovaná nebyla a asi to nejde vůbec generalizovat, ale pro mě úspěch a štěstí je krev, pot a slzy. Ne proto, co nakonec dostanu, ale proto, že jsem se utkala sama se sebou na té cestě a jsem pořád tady. Jako nepoložilo mě to. A nejenom, že jsem pořád tady, že jsem naživu, ale že nejsem zahořklá, že prostě jsem se utkala se sebou, něco vyšlo, něco nevyšlo, něco jsem získala, něco jsem ztratila, ale ve výsledku jako tady jsem a těší mě každý den, který jsem na To světě. je krásně řečeno, že si to vlastně ale jakoby musíš trochu zasloužit. No já si myslím, že já si musím všechno zasloužit. Hele, já zase mám pocit, že celý A ty život... ne, podle mě. Já mám pocit, že celým životem proplouvám tak, že jako hodně věcí fejkuju a že vlastně... nevím, jak to říct. A co třeba? To Já nevím, já už to mám, já mám pocit třeba už jako od školy, že jako, a to už bylo jako na Gimplu třeba, že moje kamarádka blízká prostě, co se dělala se mnou na věci, tak měla jako vydřený ty věci a všechno si zapisovala, učila se, připravovala se. Já byla tak, kdo od ní opisoval většinu písemek, protože prostě jsem tomu nedávala žádnou případ. Gratulujeme, dokázala si projít systémem. I to je schopnost. Jo, ale víš, jako, že vlastně mám pocit, že tím systémem proplouvám jako s minimem efortu, který vůbec jako je možný, aby ten člověk jako proplul. A vlastně jsem za to i svým způsobem ráda, že jako často vlastně ty věci skrz ten pot nemám, ale pak zase trpím tím, že si nějaký úspěch nebo štěstí nebo cokoliv zrovna se děje nezasloužím. To je jako pravda, no. Možná, ale já si myslím, že stejně není úplně zdravý myslet si, že si to štěstí musíš zasloužit. Ne? No, já si myslím, že ne, že bychom se Jako, měli že mít rádi a přát si to a nemít pocit, že musíme odmákat to a to, abychom prostě měli. Takže kdyby si teď vyhrála v loterii třeba 10 miliard, tak by si řekla, to je úplně v pořádku, že to ke mně přišlo. Hele jo, to bych se ale řekla, protože Fakt, jsem jo? udělala ten krok, že jsem šla a koupila si ten lístek. A já bych si úplně řekla, víš, co bych si řekla jako první myšlenku? Jaký trest jako pro mě přijde za to, že se mi tohle dobrý. Já vím, ty jsi mi to kdysi říkala, když jsi třeba koupila drahší kabelku. A já opět, what? Jak tě to prostě napadá? Kolik trestů asi máš, viď? Hele, já jako právě u těchto hmotných věcí se mi tohle vůbec neděje. Přesně, to bych byla už dávno strestaná, ale zase samozřejmě, když mě jako Bůh obdařil prvním dítětem, druhým dítětem, třetím dítětem, tak jo, pak si samozřejmě řekneš, ty vado, tak jak to, že já mám zdraví děti a nikdo třeba ne, byť jako... Tak zaklepeme. Jasně, a byť tam byly jako velký problémy, které ale prostě třeba u nás dopadly dobře, tak jo, tak jsou tam pak furt ty úvahy, jako, že prostě ty vado, tohle si zrovna já nezasloužím, jak jsem mohla být jako tak šťastná, jak to, že mám prostě skvělýho partnera, jak to, že jsem ho potkala a někomu to souzeno není a tak. Takže, No a tak jak to, že to tak je? Máš na to odpověď? tak samozřejmě velká, já si myslím, že to štěstí a nějaká náhoda tam jako hraje roli, ale další věc, a o tom jsme se možná už bavili trošku minule, že něco jiného je, že tomu štěstí musíš žít naproti, musíš si vydefinovat, co v životě chceš a nějakým způsobem to asi manifestovat. A tohle je možná moc ezo, ale spíš asi jde o to, že
Já si myslím, víš, co chceš a jdeš si za tím a prostě víš, co třeba nechceš, jo. Takže... A co teď nechceš? Teď? Hele, to je těžko říct, co nechci, protože upřímně mám vlastně přesně to, co jsem chtěla a přijde mi hrozně vtipný, že jsem hledala pro mýho kamaráda, kterému jsem chtěla ukázat, jak jsem vypadala, když mi bylo 15 let, tak jsem hledala svůj profil na Seznamce, nebo Líbím se ti. Pamatuješ si, měla jsi to? Samozřejmě. Ne, neměla. To byla ale sociální síť první pro mě, jako já jsem to nevnímala jako Seznamku, ale spíš jako měla jsem tam tu svoji stěnu, byl to jako předchůdce Facebooku. A potkala jsi tam někoho? Ne, nebo respektive vlastně ano, seznámila jsem se tam tenkrát a to nedopadlo dobře. Ale co chci říct, tak jsem tam měla prostě nějaké jako životní sny a cíle a říkala jsem si, Vado, já jich dosáhla v nějakých jako 35 třeba. Přesně tam bylo nalinkováno to, co jsem chtěla v 15, ale jakoby ten partner a ta rodina bylo jako pro mě už tenkrát zásadně to jako nejdůležitější. Je zajímavé, že pro tebe to byla zeď na Líbím se ti. Pro mě to bylo okolo takových 28, si pamatuju, že jsem začala spolupracovat s kariérní koučkou, což v té době nebylo moc tak jako populární, ale někdo mi tu paní Evu doporučil, byla skvělá. A ona mi řekla, řekněte mi, jakoby, co byste chtěla třeba za 5 let. A já si pamatuju, že mi vůbec jako nenapadlo o tom takhle uvažovat, že jsem vždycky jakoby měla nějaký sny, ale většinou lidi, když se jich zeptáš, co je váš sen, co si opravdu přejete, tak oni se opravdu jako musí zamyslet. A pro mě to tak nebylo, já jsem si to nějakým způsobem nadefinovala a taky se všechno z toho, co jsem si přála, se splnilo. Síla manifestace? Myslím si, že Tvrdá dřina? Myslím si, že něco mezi? Myslím si, že to je tak, že prostě si dáš nějaký rámec toho všeho, co je možné, co by si za ten čas, který tu máš, chtěla stihnout. A teď jsem si to definovala znova. A je zajímavý, že jakmile jsem si to definovala znova, tak nějaký kroky jakoby okamžitě jakoby zvenku k tomu přišly. A musím říct, že nejdřív ty kroky nevypadají, že jsou příjemný. No to nejdřív to vypadá, že to je spíš velká prohra. Ale já v tom vidím naopak velikou příležitost. A taky si vždycky říkám, já nevím, jestli to máš, jo? Když se mi dělou nějaké těžkosti, ne teda ty nejbolestivější, ne ty, kdy máš pocit, že ten zármutek úplně sedí v tvém těle, je strašně fyzický a žije v tobě a vlastně bere ti i energii na nějaké úplně základní věci. Ale myslím takový ty těžkosti, biznis, kariéra, jak to zvládneš a tak. Jaký cíle, ambice. Myslím, že máme hodně i tak, jako že jsme obě vlastně hrozně ambiciozní. Asi jsme, když na to přijde. A že to takhle jako nedefinujeme u sebe. My se pak musíme dostat k té Caroline Bessette Kennedy, o který jsi mi řekla, že si myslí, že vůbec nebyla ambiciozní a já mám jiný názor. Ale... Tam se za chvilku dostaneme. Ale... Nicméně myslím si, že když jakoby jsou to takovýhle ty klasické těžkosti nebo výzvy, tak já jako vždycky mám pocit, jako kdybych se na sebe dívala ze strany, víš? Jako kdybych se od toho dokázala nějak jako na chvíli oprostit a říct si, aha, tak tohle je teď ta moje výzva, tak schválně, tak co uděláš? Jo, přesně, hele, tenhle náhled na sebe mám tak jako od jak živa vlastně jsem si myslela, že jsem možná jediná, kdo to tak má, možná to tak máme všichni, kdo ví, ale je pravda ta, že ono je to tak jako možná až klišé, ale mám pocit, že každá tahle těžkost mě osobně se vlastně ukázala vždycky jako něco, co mě dovedlo přesně tam, kde jsem chtěla být a bylo to skvělý. Jo? Loni jsem řešila podobně náročnou věc, co se týká vlastně jako práce a tak a cítila jsem se jako podvedená, zrazená. Bylo to jako hodně bolestivý pro mě v tu chvíli, protože jsem vlastně do toho projektu dávala jako velký vlastní effort a tak, ale díky tomu dneska vlastně buduju s manželem úplně něco vlastního, svýho vytouženého a jsem vlastně strašně šťastná za to, co mě potkalo a byť to bylo lidsky hodně bolavý, tak mě to nesmírně posílilo, takže... A máš důvěru v lidi potom? Mám. Jako je možné, že se v životě zase někdy znova spálím, protože je to asi vlastnost, která je mně nějakým způsobem až jako přirozená těm lidem důvěřovat. Ale jako podivu se to moc nezměnilo. Jako pořád budu dávat na tu svou intuici a je možný, že se zase někdy spálím, ale říkám si, pak by neměl život smysl, kdyby člověk nemohl důvěřovat. Přesně to takhle vidím. I s tou důvěrou a myslím si, že to je protože jsme hodný holky, že se mi teď taky stalo na úrovni, kterou popisuješ, nějaká těžkost, nějaká jakoby překážka a souviselo
to s nějakou lojalitou nebo nějakými jakoby určitými lidskými vlastnostmi, kdy někomu důvěřuješ a ta tvoje důvěra, máš pocit, že ta investice byla znehodnocena. A já se na to dívám a říkám si, ale mně to je jedno, jo? Že i spolu, když jsme jakoby řešili, jak tady budeme dělat ten podcast, jak to funguje, tak byl nějaký moment, kdy já jsem ti řekla, ale několikrát jsem ti to řekla během toho, co jsme něco plánovali, já ti naprosto důvěřuju. A tak to prostě je. Jo? Že jako já vlastně důvěřuju lidem, za prvé, u kterých cítím tu intuici, a za druhý důvěřuju lidem do té doby, než oni mě přesvědčí o opaku. Jo, přesně tak. Ale to je zdravý způsob uvažování jakoby o světě. Věřím v to a nikdy bych nechtěla být takovým tím škarohlídem, který jako za vším uvidí nějaký jako podvod nebo prostě víš co, něco jako špatného. Já mám tu důvěru v lidi a v to, co lidi tvoří a tak, ale víš co, někdo třeba bere energii z přírody a tak. Já to nikdy neměla, já ji prostě beru z lidí, z lidských výtvorů. No jasně, tak já si myslím, že jsme hodně obě zaměření tak jako sociálně, společensky, že to je nějaká extrovertní prostě vlastnost, jakoby strana té povahy. Ale zároveň si taky myslím, že i s tím, jak jsem mluvila o té důvěře a že jakoby bereš to tak, že to je tak prostě daný. Já si myslím, že to je taky to, že dosavadně se nám asi, a musíme hrozně moc zaklepat, to už nám nikdo jakoby nevezme, co se stalo doteď. V tomhle jsme taky trhlí trošku, že vždycky klepeme. Já strašně, já si vždycky říkám prosím a děkuju. Přesně. Že se nám asi nestalo jakoby moc zásadně špatných věcí, protože přece ten tvůj náhled na život jako utváří ta skutečnost a zkušenost, a když prostě někdo měl strašně špatné zkušenosti s lidma, víš co, tak jako jo, my jsme hodný holky, tak jako byly tam nějaké těžkosti, ale jsme obě opečovávané děti těch rodičů. Asi když si z dětského domova pak tě vyplivne ten ústav v 18, tak čemu budeš důvěřovat? Já si myslím, že zase vlastně je zásadní oddělovat to, co se ti děje v nějakým jako pracovním, profesionálním, kariérním světě. Jo. A to, jestli máš to pevný jako zázemí doma, víš, jakože ta rodina a to, že máš o koho se opřít, je prostě zásadní, ale jako jsem si jistá tím, že v momentě, kdyby tohle u mě nějakým způsobem padlo, tak to absolutně jako naruší vnímání jako světa, důvěry, lásky lidí. Takže tohle jsme dostali, tohle jako nebylo něco, co jsme si... A zase to ťukám, protože nic není jakoby daný navždy. Ale teď už jsi dospěla, teď už je to utvořený, teď tohleto akorát musíš předat svým dětem, to je jakoby ta úloha, kterou máš. Jasně. Ale myslím si, že tohleto už je prostě daný, tohle se utváří v nějakém jakoby raném dětství a v tom jsme měli štěstí i přesto, že jsme několikrát tady říkali, ano, jako my pocházíme tady z těch jakoby rodin, máma, táta, vyrostli jsme takhle všechno. Ale taky to neznamená, že tam nebyly těžkosti. No samozřejmě. A tím se oslím můzkem dostávám k tomu, že to, co může vypadat jako pohádka. Koukáš se na knížku. Koukám se na knížku. Karolin. Ano, to jsem dostala od Tvek narozenin, tu knihu hrozně miluji. A přečetla jsi i tu knížku? Přečetla jsem i tu knížku. Fakt? Sleduju i tu novinářku, která ji napsala. Myslím si, že to je velmi jako dobře udělaná práce. A fascinuje mě teď ta mánie, je to fascinující. Ale ona tě fascinovala vždy. Já si pamatuju, že jsi mi pár let zpátky prostě říkala, tohle je jako to, co zosobňuje mě, a to je prostě ta osobnost, kterou opravdu jako obdivuju, myslím, ten její styl a třeba přístup k životu a tak. Necítíš to trošku tak jako, že ti ukradli něco, co bylo jen tvý a najednou je z toho produkt celého světa? Já si myslím, že to byla jakoby módní ikona v tom, co to znamená. To znamená, kdyby si vzala pryč obličej toho člověka z té fotky, tak poznáš, kdo to je. I dávno předtím, ale já to cítím tak, že to, co já vidím, řekněme, v přínosu osobnosti Carolyn Bessette Kennedy do světa dějin a módy a stylu, tak tam zůstává. A to je, že já tam skutečně cítím to hrozně autentický já. V tom smyslu, že dobře, ten styl je utvořený dobou, ve které ona žila, prostředím, ve kterým ona se pohybovala. Jak pracovala a tak dál. A s kým ona se stýkala, ano. To si myslím, že tak jakoby je jasný. Ale já nevím, pamatuješ si tu dobu? Já si ji totiž pamatuju a ta móda nevypadala takhle. Hele, přesně včera jsem nad tím přemýšlela. A zase Instagram, že jo, teď šíleně nám asi oběma, když se o to zajímáme, tak nabízí všechny ty a
Jo, já si pamatuju, že myslím, to byla Daniela Peštová, mi zrovna ukázalo nějak jako takový ten reel, že Ano. děti se jí ptají, Jak jako vypadala v 90. A já jsem se úplně smála, protože já jsem si vzpomněla na velký barevný šustákovky Ano. S Kačerem Donaldem. Přesně. A tyhle věci, a jako velký vlasy mý mámy a takový barevný sukně se zlatými knoflíky, který si sama šila a tak. A vlastně jako bohužel mám pocit, že rozhodně Severní Morava 90. let nevypadala jako Severní New York Morava, 90. let. ne, to rozhodně tak nevypadala ani Praha. Já si pamatuju, že tady byl obchod Tesco na Národní třídě a tam bylo i oblečení a můj táta mi tam nakoupil, dneska by to zase podle mě bylo trendy, takový jakoby manžestráky různých barev a k tomu jsem měla vlněný svetry různých barev. A takhle se to prostě kombinovalo a k tomu jsem měla opravdu příšernou bundu, ale podle mě Gen Z by byla nadšená. Ano. Byla taková prošívaná červená obří bunda a vždycky, když jsem si ji vzala na sebe, nenáviděla jsem tu zimní bundu, tak můj táta říkal, že v tom vypadám jako rajče. A vždycky, když jsem vyšla ven, tak on na mě křičel, už zase tady vylejzá rajče. Já si zase pamatuju, tyjo, jak mě naši koupili takovouhle péřovku, protože v té době se nosily jako péřovky, že jo? Ano. Kabát to vůbec jako to Ne, neexistovalo. vůbec. A prostě budeš mít tu péřovku, aby ti bylo jako teplo. Ano, A dlouhou. já si do dneška pamatuju ten strašný stud, až pláč a hněv, když mi ji naši koupili prostě o 3 čísla větší. Já jsem v tom vydržela. Aby vydržela, aby mi v ní bylo dostatečně teplo, aby náhodou se nestalo, že mi vyrostou. Hele, já jsem brečela a máma mi do dneška, nebo ne do dneška, ale pár roků zpátky mi říkala, vidíš, ty jsi byla ikonická už tenkrát, jak když jsem začala nosit ty velký oversize saka a tak jsem si na to vzpomněla. Ale jako upřímně řečeno, já jsem minimalismus 90. let začala objevovat až jako někdy před pár lety, kdy jsem se sama začala věnovat jako vintage módě a přesně člověk pak viděl ty přehlídky Calvina Kleina a viděl, co dělal Margiela pro Hermes a tak dál. A bylo to pro mě fascinující, protože teda 90. jsou v mé paměti jako divoký a barevný a hnusný. vůbec ne takový hnusný. Pro mě to bylo hnusný. Já jsem, tady byl v Praze takový obchod okolo roku 2000 a ten se jmenoval, nebo ty jako léta 2000 a ten se jmenoval Likvidace. Pamatuješ si to? Jo, to bylo něco jako Lidovka, vše za 20 korun, nebo my jsme mívali Lidovky a tady to byla Likvidace. Ale Likvidace měla a podle mě, kdyby všechny ty věci nevyhodila a nechala si je a tady jsme je nějak nastylovali, tak minimálně turisti přijdou a s velkou radostí si to koupí. Byly to hodně jako úzký kapsáče, takový ty army, a pak takový jakože sametový mikiny s kapucou, krátký, takhle crop. Ano, nebo to mělo, že jo, takovej zips vepředu, takovou tu kapsu. Ano. Přesně, no. A největší hit byla značka Fishbone Sister. Ano, Pamatuješ si to? Pamatuju, to nosili movití spolužáci. Ale to bylo v New Yorku možná, ne? Ano. Nebo potom si ještě pamatuju Kenvelo, který jakoby... Ale to už možná bylo přes 2000, teda si myslím. Ale jako vím, jak jsme k tomu zhlíželi. Ale nikdo nevypadal jako Nikdo nevypadal takhle. Já jsem právě byla v šoku, když jsem zjistila, že tohle byly ty 90. No a teď řekni, současný seriál, sleduješ ho? Sleduju ho. Viděla jsi ze začátku ty první fotografie, když oznamovali ten... Jo. Ale to bylo strašný, že jo? A smála jsem se. To bylo... Já jsem úplně si říkala, no tak to bude nějaká další, nevím, Emily in Paris, protože upřímně nejsem fanoušek to totálně jako tohohle, když jsem čekala spíš Sex ve městě a bylo z toho něco, co prostě neodpovídalo absolutně realitě, když tam je to snový a tak. Ale tady jsem z toho fakt byla a říkala jsem si, OK, tak to je takový ten jednoduchý pohled na luxus asi nějakýho, já nevím, Gen Z tvůrce nebo tak a bylo mi to strašně líto. A už jsem vlastně celý ten seriál tím pádem očekávala jako s despektem, že to bude prostě, když jsem viděla to oblečení a ten vzhled co měla jako hrát Caroline, tak jsem si říkala, no tak to jako bude brak, stejně jako to, co vlastně předvedli v tom stylingu. A ty bláho, když jsem pak viděla ten první díl, tak jsem byla jako neskutečně překvapená. Měla jsi to taky tak? Co jsi čekala? Nebo ty jsi věděla? Já jsem to nevěděla, já jsem viděla tady tyhle ty fotky, které se viděla ty, kdy tam byly ty špatně odbarvený vlasy. Levný kožený kabátek, odstávající, strašný. A špatná velikost, myslím si, že kabelky Kelly? Birkin? Ona tam má Birkinku, ale tak to si teda nepamatuju. Já si pamatuju, že Birkin. Nebo takhle působilo to jako fake, když to držela celý. Jo? Měla k tomu takový ten kožený kabátek, prostě nesedělý, odstávalý. Taky to bylo špatně, taky to bylo prostě z nějakých kamerových zkoušek, to znamená, nemáš tam celou tu atmosféru, kterou ti udělá to svícení. Ale přišlo mi to jako maškarní, jako vyloženě, kdyby šel někdo na hollywoodský kostým za Caroline Bessette Vyše?
Temu. Přesně tak. Temu. Takhle to na mě jako působilo. Působilo to tak taky na mě blbě, ale tam se stalo to, že ten režisér, který natočil shodou okolností film Eat, Pray, Love, takže ten člověk umí vystihnout podle mě moment doby. Já si myslím, že ten moment doby, kdy bylo Eat, Pray, Love, tak najednou spousta žen v mém okolí, tehdy já jsem byla výrazně mladší, a ty starší moje kolegyně z vydavatelství, tak oni vlastně se začali cítit jako Julia Roberts a pak odjeli na to Bali. Má cit pro jakoby, čas, ve kterým žije a co bude žádaný. A Gen Z je fascinovaná tím analogovým světem. A já to chápu, protože vzpomínáš si na drátový telefon? Pamatuju. Kdy ti museli kamarádi a ctitelé volat domů? Mě ctitelé tenkrát ještě nevolali kamarádi, jo, a pamatuju si, jak jsme vytáčeli internet doma. Ano, vytáčeli. Ale ty jo, jestli se na nás dívají Gen Z, tak se jako musí úplně smát, že už jsme tady prostě maminy úplně, víš, jakože jako z jiný doby. Já jsem s tím v pohodě, protože vypadám mladě. A samozřejmě, jak jinak. Takže klidně, ať jsme století, já jsem s tím v pořádku. Ale oni si podle mě tu dobu hrozně romantizují a mají pocit, že byla úplně jiná, než tak, jak No tak tady byla docela hrozná, tak to byl jako divoký kapitalismus. Na druhou stranu, chci vlastně ještě říct to, že a zase už je to možná takový, že jak už jsem jako starší a vzpomínám na svý jako dětství nebo mládí, tak mám pocit, že tenkrát ten svět byl víc jako v pořádku. Já tak nevím. To je ta nostalgická... Nevím, jestli to asi to tak je. Víš, ale že mám jako pocit, že prostě světu nevládli takový šílenci jako dneska. Člověk si nemohl dovolit prostě, víš, co dělat, nějaký jako skandály, které se dějou teď bez toho, aniž by to jako mělo odezvu. A zároveň Amerika, kterou jsem já strašně dlouhou dobu vnímala jako nějaký jako symbol a ty vysněný jako demokracie, toho snu a toho všeho, co vlastně je hrozně fajn, když dosáhneš, tak ano, v té době fakt jako vedla ten svět a New York bylo to město, kde bys jako asi chtěla být a žít a dneska už to tak jako bohužel vlastně není a je mi to líto a trochu se s takovým jako obdivem zhlížím k tomu New Yorku, jak asi byl v těch 90. Já se na to dívám častokrát na záběry ulic toho seriálu a mnohdy mi hlavou probleskne, tehdy ještě stále dvojčata. Protože to si myslím, že je takový jakoby pomyslný zřícení. Přesně. A ta doba předtím mi přišla, že byla samozřejmě čistě pro tu západní společnost, ale pro ní opravdu jako hojná, blahobytná. Byla, no, tak se říkalo podle filozofa Francisa Fukuyamy, že to je konec dějin, že vlastně teď už bude takový pohodlný bezčasí, protože by zvítězilo to dobro, teď už bude teda ten kapitalismus a blahobyt a tak, ale ono to není v lidský povaze, protože lidi nejsou dokonalí, myslím si, že je v nás prostě spousta dobrýho, stejně jako spousta špatného. Myslím si, že člověk má v sobě zakódováno, že chce, to říká psychoanalýza, tak jako nechce tam příliš jako teď sklouzávat a dávat nějaké svoje neodborné vhledy, ale říká se, že v každém člověku je strašná chuť souložit a vraždit. Že to jsou dva pudy, který člověk má, daný, ale to je takový psychoanalytický název na svět a že to určuje jakoby veškerý to gro. Asi to taky je, no. A když se pak podíváme teda na popularitu toho seriálu, tak on v něčem je takový nevinný. Jo? Lidi se tam seznámili ve skutečném životě. Neseznámili se na žádném internetové platformě. Přesně. Nemusí svůj pozornost dělit o žádnou hradatou krabičku vedle sebe. Přesně. Jsou teď a tady. Ale i to, že vlastně můžeš být jakoby chvíli k nezastížení, jako ní tam volá na tu pevnou linku, teď ona to jako nebere a tak to mi přišlo taky vlastně hrozně hezký svým způsobem. To je taky strašně uvolňující. Dneska se sledujem, když manžel, že jo, někde se zdrží, tak se kouknu. Koukáš na lokátor. Přesně tak, jako abych byla v klidu, že jo, protože to je zase mít takový to jako nervní, co když, že jo, tak se uklidíme na cestě domů, něco prostě. Ale svým způsobem ta doba mohla být fakt jako krásná, už jenom to, jak tam přijde k té svý pracovní desce toho Calvina Kleina a teď tam má tam ten papír. Blog, víš, jakože prostě jak tehdy jako fungovalo asi to PR, bylo to prostě mnohem víc o vztazích. Mě hrozně dojímá, když jde tam k tomu stánku a tam si koupí ten Vogue, protože já vím, že tohle je svět, který už jakoby skoro není. Tak vidíš, my se teď vlastně úplně rozplýváme a je to možná částečně i seriál pro nás. Jo, to určitě je. Ale chci říct, že vlastně mám pocit, že jsme svědky nějakého fakt jako, nevím, aby to neznělo teatrálně, ale jako úpadku nějaký jako možná jsme na přelomu fakt ty civilizace, že teď už je to, teď to bude horší, já nevím, jak to říct, ale podle mě už jenom vem si, jak v té době žili ty města, jak žila třeba i Praha, jakože tady lidi chodili večer do klubu a do baru a všude bylo plno.
Všude si mohla jít. Lidi teď a nechodí do klubu, já nevím. Já si myslím, že ne, že je to tady všechno takový jako prázdný. Fakt? Jo, To jako... víš od svých mladších kolegů? Hele, Že ne. nepředpokládám, že ty chodíš příliš k klubu. Nechodím, ale jakoby když, jako příklad, stane se, že třeba je večer a máme jako volno, náhle, že třeba nějaký prarodič slíbí, že pohlídá nebo něco, tak pojďme něco jako dělat hned, pojďme na nějaký jako koncert a tak. A já mám pocit, že tady jako toho tolik není. A že vlastně... Tak ty jsi zažila Glastonbury ve svých zlatých časech, takže o tom někdy příště. O tom někdy příště, ale co chci říct, vlastně i ten New York, který já jako miluju a který jsem vlastně měla štěstí navštívit jenom 2krát, tak poprvé to bylo před zhruba 10 lety, po druhý teď a Kalifornie tam jako lítáme docela často, tam ten rozdíl vidím a já prostě vidím tu dobu i před těmi ještě 10 lety, kdy mi přišlo, že byli strašně napřed před náma, technologicky, službami, všechno tam bylo jako na mnohem vyšší úrovni, což dneska mi už vůbec jako nepřijde, přijde mi to srovnatelný. A teď tam rostly ty obchody, ty značky, byl tam Glossier, před kterým byla fronta, víš, a tohle všechno je najednou pryč a ty procházíš tím New Yorkem nebo i tou Melrose Avenue a vidíš ty prostě zabedněný okenice a tak a říkáš si, ty vado, jako najednou já mám pocit, že prostě ten americký sen a na něj navázaná celá ta jako naše civilizace a to všechno o tom úspěchu a růstu, tak je najednou trošku jako pryč. A cítím se někdy tak trošku jako depresivní, ale možná je to jenom tím, že teď stárnu a tenkrát jsem víc vnímala ty neomezené možnosti. Nevím. Já si myslím, že americký sen pro Evropana je strašně lákavý, protože to je veliký mýtus. Je to mýtus, ve kterém jsem vyrostla, je to mýtus o poctivý, tvrdý práci, o tom, že když budu dávat větší snahu, a když budu inovativnější, když budu cílevědomá, ale férová, tak se mi v životě bude dařit. Ale ty příklady tam pořád jsou. Jsou? Jako, Určitě, jo, určitě. Jo, že prostě a jak mi řekl jeden furt v něj astrolog, trošku věřím, i když ale... astrolog jsem řekla špatně, tohle to je opravdu vtipný. Možná bych to vystřihla, protože to byl prosím, ale nebo to klidně nechme. Lidem se musí takovýhle přeřeky stávat pořád, tak proč ne mě? Teď trnu, koho si za... Astronom a za vědec pro Já jsem Boha. si říkala, no jo, Anička zase naletěla nějakému šarlatánovi. Takovýhle věci vůbec nedělám, mimochodem tady ty. Přesně. Ale astronom, člověk, který se zabývá vesmírem, vědou, planetami, tak mi řekl, vždycky, když to vypadalo, a to mi řekl už dávno, a řekl mi to v hvězdárně v Brně, kde jsem s ním dělala rozhovor, a mi řekl, vždycky, když to vypadalo s lidstvem úplně nejhůř, tak ono zase vymyslelo něco, co jako ho odvrátilo od té zkázy. Já si myslím, že teď to půjde ještě dlouho do háje a pak se to teda zvedne. Co si fakt myslíš? Já se bojím. Jako upřímně, to vůbec asi nechápu, jak jsme se od Karoliny jako dostali Ten svět... k tomuhle, ale... A vidíš, promiň, jenom tam tě přeruším, tam to vypadalo, že to je jakoby v uvozovkách bezpečný svět, i když pro ní teda nebyl, protože tam byly neustále ty paparaciové, ale že jako bezpečný svět před 11. zářím, ve velkém blahobytu a stejně se stalo to, že prostě letěla letadlem. Jo. A tím potvrdila svůj status ikony navždy. Bohužel, no. Protože lidi mají rádi nesmrtelnost. A tak, když někdo zemře mladý, tak je nesmrtelný. Je to tak, ale je to vlastně smutný. Myslím si, že to bylo extrémně jako tragický i pro vlastně její rodinu, že tam s ní byla i ta její sestra. Ale hrozně mě zajímá, takhle, já jsem si jako idealizovala dlouhý roky. Nikdy jsem moc si nevšímala ty postavy vedle toho jejího manžela. Toho jsem vnímala jako takový nějaký jako playboy přívěsek vlastně. Byl mi asi i nesympatický nějak jenom jako tím, že prostě jsem měla v hlavě jenom to, že on byl zodpovědný jako za tu nehodu a bylo mi líto. Otázka je, nakolik třeba ten seriál odkrývá jejich jako reální povahy. Ale musím říct, že najednou jsem začala jako vlastně i přemýšlet o něm a je tam jako zahraný podle mě jako citlivý, svým způsobem krásný člověk, nejenom fyzicky. To mimochodem jsem si taky myslela, že jako absolutně není můj typ, ale ten herec je fakt jako krásný. Ten herec, taky ho tak vidíš? Ten herec je mu strašně podobný. Je. A má prostě takový fakt vykřesal ze sebe i to charisma, takový ten dětský jako smích a tak a ačkoliv prostě ty jeho napomádovaný vlasy a tak jsou mi úplně odporný, tak stejně hot a stejně si říkám, ty vado, možná to byl fakt jako skvělý chlap vlastně. Měl chyby stejně asi jako ona, ale upřímně teda vlastně poslouchala jsem jenom část nějakého podcastu, kde nějací kritici, tuším, že to bylo z New Yorkeru nebo New York Times, jedno z toho jakoby řešili pohled na to, jak jsou zobrazený ty jednotlivé postavy a měli jako na to každý jiný názor, tak já si myslím, že on je tam paradoxně zobrazený jako pozitivnější postava,
Víš, že mě je vlastně jakoby Já jsem sympatický a dovedu se do něj vžít s nás než do ní. Já jsem četla spousta recenzí a taky jsem poslouchala různé kritiky a taky jsem poslouchala podcast, který kromě toho našeho velmi doporučuji od Amy Odell, který se jmenuje Back Row. A ona tam zpovídala jeho asistentku, jako opravdu asistentku JFK Jr., která se i objevuje v tom seriálu, teď mi bohužel vypadlo její jméno. Já si myslím, že je hrozně těžký mluvit o někom, koho člověk nezná, ale může nějakým způsobem přenést ten svůj pohled. A ten můj pohled dneska je, že on dobře zvládal tu slávu. Byl na ní zvyklý odmala. Byl prostě... Ale já si myslím, že na to musí být osobnost taky. Ta sestra jeho, Caroline, je mnohem víc pozadí, i ta její rodina byla mnohem víc pozadí. Což mimochodem jí jako osobnosti jsem si vždycky strašně jako vážila. Nedávno jí zemřela dcera. Přišlo mi to úplně jako strašný celý ten příběh. Ale vždycky jsem měla pocit, že to byla jakoby ta správná Kennedyová. Ale teď je tam zobrazená tak, že mi přijde, že vlastně i k němu je jako docela jako krutá, tvrdá. Já si myslím, že tam je, jako, pro mě vlastně z toho seriálu je nejzajímavější ten vztah mezi tím JFK Juniorem a tou jeho sestrou. Protože si myslím, že z toho ty tvůrci, oni z toho, co věděli, z těch rozhovorů, který oni dělali s lidmi, kteří je znali, ačkoliv synovec JFK Juniora, syn vlastně Caroline Kennedy, Jack Schlossberg, řekl, že neví nic o té rodině. Že je absolutně proti tomu seriálu, že to je celý fikce. Jo. Asi mu vadí to, že ten seriál vydělává peníze na jeho mrtvých příbuzných a na té tragédii. Tak to je to smutný. Ostatně i v Česku teď máme 2 takovýhle případy, kdy je reálná nějaká jako tragédie a vznikly z toho film a seriál. A nějakým způsobem se to řeší soudně. To je hrozně problematický. Takže rozumím tomu jakoby z obou stran. Ale to, co tam je strašně zajímavého, je pro mě ta dynamika těch sourozenců, vlastně neskutečný tragédie osobní rodiny. Ta osobní tragédie mi přijde strašlivá. A teď nemyslím ta předčasná smrt jenom JFK Jr., ale to, že jako ten 2letý chlapeček tam salutuje, nebo 3letý nad tatínkovou rakví, tak to myslím, že i lidem, kteří nemají děti, se musí stáhnout srdce. Ale pak ten seriál si myslím, že ho vykresluje jako empatického muže, který našel tu svoji osudovou lásku. Právě. Takhle možná naivně a možná příliš pohádkově. Ale já jsem slyšela i druhý názory. Právě můj Gen Z kolega mi řekl, že na něj z toho seriálu působí jako absolutně jako právě neempatický sobec a jako věčný dítě. A já na to říkám, tyjo, vlastně ke mně, když jsem třeba jako vyrůstala, dospívala, hledala si partnery, kdyby se ke mně vlastně kdokoliv choval takhle, tak mi to stačí. Stačí? Jako já si myslím, že prostě jí fakt jako hodně dává najevo tu lásku a jo, jsou tam nějaké jako momenty. Ale upřímně řečeno, možná někdy, až mám, teď se bavím fakt o tom seriálu a o fiktivní postavě, která je tam stvárněna, ale mám vůči ní až jako trošku někdy takovou averzi v tom, že já byla vychována a mám i vlastně celoživotně takový pocity, že prostě situace, ve které jsem se ocitla, mám nějak jako zvládnout, přežiju ji, překonám ji a vlastně neděje se jí nic až tak jako hroznýho, má svou lásku, má muže, který miluje, má vlastně jakoby všechno, co si člověk může přát a chápu, že to jako bylo extrémně těžký. Ale trošku mi tam vlastně až připomíná tu Meghan Markle, kterou já upřímně fakt jako nemám ráda. To říkám. Ona je podle mě strašně neoblíbený člověk. Je, ale tak jako tak k ní asi nemáš sympatii úplně, ne? Pro mě je hrozně, a já si myslím, nebo počkej, já si myslím, že tohle je zásadní archetyp a to není Caroline Bessette Kennedy, ale myslím si, že to je Meghan Markle a Nicole Peltz. Naše oblíbené pauzy. A já si myslím... Archetypy ublíženosti, podle mě teda, ale... No tak, hele, ty máš 3 syny. Já mám 1 syna. Představa toho, že přijde nějaká žena a bude jednoho dne 3krát důležitější než si ty a v její moci bude, protože sama víš, že to tak skutečně je,
Tu rodinu tak. řídí nějakým Žena. způsobem žena emocionálně většinu času. Je to tak. V naší kultuře Ano. jsou jiné kultury, kde to Ano. řídí muž a ta Ano. manželka se musí podřídit Ano. té rodině. Bohužel, to není naše kultura. Říkám já ze zkušenosti mámy 3 synů. Ty to máš 1:1, takže Já mám dobrý. 1:1, ale mám jinou kamarádku, ta má 4 syny. Je to prostě, jakoby je to tak. Tak prostě přijde ta manželka a v jejich rukou bude váš vztah tebe a tvých synů. Je to strašný. Nedokážu se s tím zatím asi Nebo ještě tebe, vůbec smířit. nebo rodiny toho Ano, manžela, ano, ano. jak je to v případě Meghan Markle. A teď ona, ta manželka, ať už je u Brooklyna Beckhama, nebo u prince Harryho, není spokojená. A ten manžel se podle toho zařídí. No, tak to je samozřejmě naše... Víš, ale zase vidíš jeho, třeba teď se bavíme o princi a Meghan, o Williamovi, a vidíš prostě v čem jako vyrůstal, jak to jako měl strašně těžký, jak přišel prostě o mámu, něco úplně jako nepředstavitelného, ale vidíš, že se nějak jako přizpůsobil, vidíš prostě, jak žil v těch, jako samozřejmě měl tam ty svý kauzy a tak, ale pak prostě vlastně mám pocit, že z ní vyrostl jako, a zase říkám jenom hodnocení nějakého mediálního obrazu, o který nemám tušení, ale vidíš prostě toho hodného správného chlapa, který prostě bral ten život, jak je, bral ho tak, jak jako mu dává, ale prostě měl nějakou zodpovědnost vůči rodině, vůči té zemi, která mu třeba byla jako dávána a tak. A pak vidíš jako někoho... To je dobře, a tak tady vidíš jinou věc. Tady vidíš to, že prostě ty děti jsou různé a ty je nemůžeš za prvý vychovávat stejně. Jako říkat, že všechny svoje děti vychováváš stejně, asi není pravda, protože každý z nich má jinou povahu. Je to tak. A to, že okamžitě teda, a to si myslím, že je strašně vlastně jako zásadní v té výchově, tak když ty přistupuješ tomu staršímu synovi, že on je ten důležitý, že na něm to celý bude stát, že on je ten, který má být správný. A ty seš tady takovej do počtu. No, tak A myslíš, že to... No tak dobře, tak tam to bylo ale stran spíš jako ty kariéry. Ne, jako u nich je to práce, víš co? Jako nemyslím si upřímně zase, že by třeba, ale něco tomu jako nevím, on to možná říkal v té knížce, že to tak cítil. Vidíš? A já teď říkám, odsuzuju vlastně, že nemyslím, že to tak bylo, ale nevím o tom nic, no. A byl mladší, když zemřela jeho maminka. To znamená, muselo to na něj, a taky ta povaha. Někdo zvládne tu stejnou situaci a vyjde z ní posílený, někoho to absolutně zlomí a prostě je to chyba toho člověka, narodil se tak, nebyl nikde okolo, kdo by mu pomohl. Já zároveň hrozně chápu jeho a přijde mi to vlastně hrozně hezký a myslím si, že každá žena by chtěla mít takového partnera, který se za ní postaví a bude ji chránit. Což je prostě ten krásný jako moment celého toho. Ale u ní si myslím, jako i podle toho, co třeba jako sami tvrdili o tom seznámení a tak, jako ona se s ním cíleně jako seznámit fakt chtěla, fakt věděla, do čeho jde. Myslím si, že jí ta představa být členkou té královské rodiny extrémně lákala. Nikdo jako netvrdí, že ne. Představovala, že to je... Hele, mě by upřímně jako taky lákala, víš, jako kdybych byla mladá herečka v tom věku a měla bych možnost se seznámit s princem, jako bylo by to pro mě lákavé. Dobře, ale věděla by si, co to obnáší? Já si myslím, že ona trošku věděla, co to obnáší. Celý svět sledoval zkušenost jeho mámy. Myslím si, že se taky zásadním způsobem od té doby změnil ten bulvár v Británii, který byl tenkrát prostě absolutně jako šílený, pronásledovali všude, teď se to jako skoro nedělo. A to, že upřímně, ale že někomu jako osobně hrozně vadí, že je o něm v médiích nějaký jako narrativ, to přece jako přijde mi to až povrchní, že to řešila takovým způsobem, že prostě byla ochotná jako kvůli tomu jeho přimět, aby prostě se od té rodiny distancovali a tak. Protože Catherine si musela projít úplně tím samým, jako dlouho a zvládla to totálně jako grácie. Podle mě, když máš milujícího partnera, si v obklopení ty jako rodiny a tak přece nemusíš doprčit řešit to, co o tobě jako píšou bulvární novináři, což i v tom dokumentu mi přišlo, že ona řešila jako zásadní věc, ani ne tak jako přístup ty jeho rodiny, ale spíš to psali prostě o mě blbě, ať jsem se snažila, ať jsem udělala jako cokoliv, tak jsem byla za tu špatnou a doprčit, teď se dostáváme k tomu, jak si říkala, že vlastně pro tvůj život může být jako jedno, co si jako kdo myslí. Chápu, že to je vlastně hrozně těžký. Kdyby denně vyšlo jako strašně moc článků o tom, jaká jsem hrozná, tak by mě to určitě jakoby zasáhlo. Ano. A můžeme si to obrátit i jakoby takhle zpátky na sebe. Tak ty máš nějakou skupinu sledujících, jo? Jakoby nějakým způsobem prostě... Stalo se ti někdy, že ti třeba někdo na ulici poznal, nebo že jsi měla pozornost, která ti nebyla příjemná? Jako zažila jsi tady tenhle jako ten moment slávy? Ne. Jako já vím, že v reálu jsem to nikdy nezažila, takže samozřejmě... Ale stalo se ti to třeba online?
lidi si brali něco z tvý identity Jo. a replikovali to. Jo, to je pravda. To mě... A bylo to extrémně nepříjemné. Máš pravdu. Zasáhlo mě to, ale... A byl to zásah do soukromí. Byl, ale na druhou stranu je to něco, co je jakoby mě nepříjemný, ale co jsem si třeba nějak sama jako vyřešila, abych to prostě jako sama před Nebudeš sebou kvůli tomu uzavřela. odcházet z online světa. Ale víš, nebudu prostě tím jakoby způsobovat velkou bolest v té rodině, což prostě mně přijde extrémně smutný, když se nějakým způsobem takhle jako rodina rozpadne. Pro mě je prostě pořád ta rodina úplně základ jako všeho. A ta představa, že se mý snaše jako něco nelíbí a tak a donutí třeba mýho syna se mnou vůbec nebavit, teď myslím třeba Nikolu Pelc, zase jako mně to přijde děsivý. Já si myslím, že samozřejmě rodiče mohou být toxičtí, o tom jako žádná, ale jsou to pořád rodiče a vždycky... Počkej, a teď si představ, že máš svatbu a tam zaspívá zpěvák, že nejkrásnější žena je tvoje Ne, ale promiň, všichni svědci řekli, že tohle proběhlo někdy o půlnoci. Několik hodin už potom, co ona měla ten svůj tanec s ním, měla svůj tanec se svým otcem a promiň, jestli si potom jakoby bumři tam dělají jako oslavu, kdy už je fakt jako večer a Mark Antony jako kamarád tam prostě jako vystoupí a řekne nejhezčí žena, aby zalichotil ty tchýni, která vlastně jakoby v tu chvíli provdává toho prvního syna, je to pro ní těžký, tak jako pardon, ale... Jsi v těm Můžu To zpěvák říct. Můžu ale zpěvák říct, doufám, že nejkrásnější na svatbě svýho syna si ty. Hele, když si představím, co dělala mít tchýně na mý svatbě. Tak si myslím, to že... je samostatná kapitola do samostatného podcastu, Ano. svatby, příbuzní, Ano, pozornost, kterou chtějí. Je to náročný, ale myslím si, že tady tohle vlastně jako bylo v pohodě a pokud zrovna on sám, mohli bychom vinit média, že to jako celý lakují jinak, ale pokud on sám vyjde s prohlášením, kde řekne, že tohle je jedna z těch nejzásadnějších věcí, která jakoby ovlivnila to, proč se od té rodiny distancuje, tak mi to přijde. Já si myslím, že tam je archetyp, že ta jeho rodina chtěla, aby on hrál podle pravidel té rodiny a za tomu nabízela status, peníze, podporu, ale musel to dělat tak, jak oni chtěli. Ve chvíli, kdy on potkal tu svoji manželku, tak já si myslím, že ta rodina té manželky je vlivnější a nebylo to tak, že jim dávala jako příliš asi velký prostor a si řekli, my taky máme a toho zranitelného kluka si k sobě vzali a takhle ho jako embrace. Takže on si vzal jejich jméno a už je jejich. Upřímně, když jsme se spolu o tom bavili, tak ty jsi jako byla hodně na té jako jeho straně a říkala si, že Viktoria podle tebe byla jako neempatická vůči jako jeho potřebám a tak. Ale na druhou stranu, jako představ si, že tvůj syn přijde a řekne, beru si tady ženskou holku, jako je nám oběma 20 a teď ona je z rodiny, kteří jako šíleně podporují Trumpa a tady tyhle všechny jako věci. Příklad z rodiny, která třeba má úplně odlišné jako hodnoty, než vyznáváš jako ty sama. Jo, tak si hodně budu jako sama sebe ptát, jak to, že jsme se tak vzdálili s mým synem. A nesnažila by ses ho prostě nějakým způsobem třeba přesvědčit? Já si to nedovedu představit, protože on je malý, sladký, objímá mě a no právě. Jsem teď jeho maminka, ale pak vyroste a bude někým jiným. A chci strašně moc věřit, že moje děti nemůžou udělat nic, co by způsobilo z mé strany to, že bych se s nima nebavila. To je tady další věc, to máš pravdu. A to i já říkám vlastně, když často vidím nějaký případ, že někdo odsoudí nějaké děti za to, jako, že se nebaví s rodiči a tak říkám, ale jako tam musela být velká vina těch rodičů. Bohužel. I když v tomhle případě prostě si myslím, že je velký jako katalyzátor ta žena stejně. Oni se pak snažili, pak ho prý xkrát kontaktovali, on řekl, že nechce, aby ho kontaktovali, že chce, aby to bylo pouze přes právníky. Což mi přijde prostě absolutně děsivý. A tím se dostáváme znova k tomu, proč já miluju Carolyn Bessette Kennedy, protože si myslím, že to je člověk, který nechtěl pozornost. A fakt si myslíš, že to tak bylo? Jo. Dobře, ale věděla, do čeho jde. Na druhou stranu. Já teď nemyslím ty paparáci. Já si myslím, že ona, to samozřejmě to by nechtěl asi nikdo, jo? Ale, nebo to by špatně asi zvládlo jakoby většina z nás, ale to, že já si myslím, že to, co je pro mě tak jako strašně přitažlivý na tom jakoby na tom mýtu, je to, že existuje nějaký člověk sám o sobě, bez ohledu na ten svět, na to okolí, jenom jakoby jde si tou svojí jakoby vlastní jakoby cestou, vyjadřuje se to i v tom minimalistickém oblečení a prostě tak jako hrdě jde těma ulicema, když ona chudák se tak jako skrývala předtím, ale prostě jde. A
netouží po té pozornosti, netouží po uznání. Nepozuje tam, Jo. jak, víš, jako, Jo. jak mimochodem je tam hrozně smutně stvárněná ta jeho bývalá partnerka, Ano. což je prostě Ta nefér. se vůči tomu prý strašně ohradila. Skutečná Ta herečka, herečka, Daryl Hannah. mimochodem herečka, která ji hraje, mi přijde skvělá, charismatická a strašně mě jako baví. I třeba jako osoba, kterou sleduješ z pohledu jako stylu a tak Ano. dál. A bylo mi pak líto právě té role, kterou jako jí fakt jako hodně podle mě jako i zkreslili. Ona ji zahrála dobře, ale nepředpokládám, že by s někým takovým vůbec on jako by chtěl sám bejt. To je jako jedna věc. A k té Karolin... No ne, že víš, že prostě ta pozornost. Já mám totiž častokrát pocit, že to je ten tvůj největší nepřítel. To, že ty prostě strašně moc toužíš po uznání a pozornosti ostatních lidí. A já to hrozně moc vidím ve svém okolí, když se objeví někdo, kdo je hrozně hladový po té pozornosti a má v sobě strašný prázdno z toho. Myslíš, že ten hlad po té pozornosti bývá právě z nějakého prázdna, z něčeho, co má člověk nenaplněný? Jo. Není to třeba jenom tím, že je prostě někdo extrovert? Já si myslím, že není, jako samozřejmě není jako možný říct, jak to je pro každého člověka, ale to, co já vidím, je, že tvým úkolem, že úkolem každého je najít sobě nějakou jako celistvost a být zajímavý sám pro sebe. Já nevím, jak to máš ty, ale já jsem zajímavá sama pro sebe. Mě zajímá, co si myslím. Mě zajímá, jakoby, co dělám. Mě zajímají moje názory. A jsem v pohodě s tím, když nebudou zajímat nikoho jiného, kromě lidí, kteří mě mají opravdu rádi a přejou mi opravdu dobrý věci. Hele, obě máme zároveň někdy jako pocit, že nás trošku možná jako štvou ti lidi, u kterých jako, který to hodně chtějí a Jo. hodně vidí, že to jako hodně chtějí. Jo. Ale na druhou stranu není to... K ním jsme se teď nedostali. Není to, možná se ještě dostaneme, možná někdy jindy, ale jako teď zase přemýšlím, jestli to třeba není vlastně tou naší výchovou, která prostě byla spíš taková jakoby... Neotravuj, buď pokorná a tak dál a prostě... Hele, mě upřímně ti lidi, kteří fakt dávají na první pozornost jako sebe a cpou nám se jako štvou, ale říkám si, jestli tam třeba není v tom nějaký jako můj skrytý pocit, nějaká jako vlastní závist, že tohle oni v sobě překonali a nemají žádný zábrany, který třeba mám já. Ale oni to v sobě nepřekonali. Protože když to v sobě překonáš, tak přece nepotřebuješ tolik jako tu validaci toho vnějšího světa. Ne. Jako do nějaký míry potřebuješ. Mě zajímá, jestli si myslíš, že mám třeba, nevím, hezký šaty, jo? Jako mě to zajímá, protože jsi moje kamarádka a cením si tvýho vkusu. Ale nezajímá mě, jestli si to myslí 50 jakoby jiných lidí venku. To je úplně jedno. Zvláštní, že to někdo jako tak má, že to tak extrémně potřebuje. No, ale já si myslím, že to je motivace biznisu, myslím si, že to je motivace vztahu, myslím si, že to je motivace, proč jdeš dělat nějakou kariéru. Já jsem teď něco řešila a vzpomněla jsem si na nějakou větu, kterou jsem řekla před 3 lety a bavili jsme se o tom spolu. A jako musím říct, stojím si za ní víc než kdykoliv předtím. Já jsem dostala nějaký, jakoby, tehdy nějaký kariérní nabídky, konzultovali jsme je spolu. A já jsem ti řekla, že jsem tu nabídku odmítla tehdy, i když by to byla nabídka absolutního snu. Pro kterou by miliony dívek vraždilo. Pro který by miliony dívek vraždilo. A bylo to kvůli tomu, že jsem se naučila dělat rozhodnutí, které neudělají dobře mému egu, ale udělají dobře mému životu. A je to nepříjemný, protože moje ego, nechci říct denně, ale týdně častokrát hodně trpí. Hodně trpí. Protože taky chce. Samozřejmě to myslím úplně jako přirozené. A ty jsi naučila ho držet hezky na ústičce? Já se sama sebe ptám, každý den se na to nějak jako zeptám, není to žádný rituál, jako vždycky ta otázka ke mně přijde do hlavy. Co pro mě znamená to, že se mám dobře? A asi na prvním místě, kromě nějakých jako samozřejmě toho, že je nějaký jako bezpečí a jako střecha nad hlavou a moji blízcí a tak to znamená, jestli jsem jako v nějaký jako harmonii sama se sebou, jako s tím vším a mě prostě tady ty excesy nedělají dobře. Mě prostě nedělá dobře a to je takový okamžik, třeba máme konferenci a ty jsi na pódiu, moderuješ, to je tam strašně moc lidí a pak se jdeš dolů a chvíli se na tebe někdo dívá jakoby jinak, jo, protože jakoby viděl tě teďkom na tom pódiu a tak. A mně to není příjemný. Já z toho nemám radost. Mně to je nepříjemný, protože se cítím najednou hrozně bezbranná. Hele, to je pravda, no. Já v dětství měla pocit, že chci být herečka, že bych strašně chtěla být na těch jako pódiích a tak. A teď jsem nervózní, i když vlastně nahrávám jenom ten podcast. A víš, že by, ale tak jako
ve svém věku mohla bys být ještě herečka? Nechceš být ještě herečka? Budeš mít ještě druhou kariéru? Ne, já právě už, já jsem si jako malá, nevím proč myslela, že jako bych chtěla být slavná, ale ta pozornost vůči mě je mi extrémně jako nepříjemná. To mám vlastně Je ti to podobně. pořád nepříjemné? Což je, jako, a čím jsem starší, tak tím je to jako vlastně víc. Ale lidi ti píšou jenom hezký komentáře. Jo, ale jako vlastně třeba můj muž mi dřív i vyčítal, když jsme třeba se seznámili, někde jsme šli a já jsem měla na sobě třeba pyžamo, protože v tu dobu to jako bylo cool a cítila jsem se v tom dobře, přišel mi to skvělý nápad, tak jsem si vzala pyžamo a kožich. A on mi říkal, prostě netvrď mi, že ty nechceš být středem pozornosti, ty jsi úplně jasná, ty chceš, jako mě to je nepříjemný a ty chceš prostě, a mně se to jako nelíbí, ale jako vůbec, vlastně ne. Jako Já tomu rozumím. Přísahám, že fakt ne a Někdy si vlastně říkám, že bych chtěla být jako vidět úplně míň a že bych chtěla být taková ta tajemná. Mám, Jako takovou, ousenky. mám takovou jako závěrečnou Ano. otázku pro tebe. Po čí pozornosti a po čím uznání nejvíc toužíš? To je těžká filozofická otázka. Jako upřímně řečeno, bych možná měla říct jako rodiny, blízkých a tak, ale já ho mám, což jsem jako strašně vděčná. Ale pak je tam samozřejmě ještě takový to lidi třeba z oboru, který jako já obdivuju, lidi, kteří něco jako A tak tam dokázali. to taky máš, ty tady Já všichni nevím. byli. Takže co bys chtěla? Takže to máš všechno. To není jako řečeno uznání, no, ale jako upřímně vždycky tam ve mně asi bude nějaký pocit, nějaký jako malý zneuznanosti, kdy jako budu mít pocit, že vlastně ti, co bych opravdu chtěla, tak mě jako neuznávají a budu potom toužit Fakt to a tak je? prhnout. A ty to tak ještě nemýváš? No, tak já myslím, že jako osciluju mezi polem 100% a že je mi to úplně jedno a já prostě sama sebe uznávám Ano. a všichni ostatní jsou mi úplně jedno. Já bych ti to hodněkrát řekla to samý, po, víš, po, ale... po pólu absolutně nikdo mě neuznává, já jsem tak hodná, tak se snažím, A je to tak všechno jsem k ničemu a oni to tak jsem nechápou. skvělá a oni mě prostě nepozvou na nějakou úplně pro mě. Ano, kam bys stejně nešla, Kam ale, bys stejně nešla. ale to, že tě jako nepozvali, ego, ale. jo, a jako já s tím Megem musím říct ještě jako boju, taky jsem o něco mladší a třeba se časem dostanu zase trošku dál. Já přemýšlím jako po pozornosti nebo po uznání, koho já nejvíc toužím. Hrozně o tom přemýšlím. Taky máš to uznání té rodiny. Nevím, jestli ho mám. To nevím. Ale tam jsem ho přestala chtít. To mě jakoby osvobodilo. Což je extrémně silný moment. Tam jsem ho přestala chtít, protože si myslím, že paradoxně jsou jakoby struktury, kde nikdy nepřijde. A tam už nemá smysl se jako o to snažit. A není to spojený s tím, jak jsem moc dobrá, nebo nejsem moc dobrá. Prostě ty konstelace jsou takhle nastavený a tam už nechci ztrácet svoji energii a čas. Takže s tím se budu muset postupně během života nějakým způsobem srovnat, že to tak třeba není. Jo? Nebo že to nikdy neuslyším, že nikdy neuslyším to, co bych si tak přála slyšet. A to je to, co říkám svým dětem, takže vždycky moje děti se na mě podívají a říkají mi, už toho nech. Ty jsi ten nejlepší na světě, ty jsi ta nejúžasnější Miluji tě nejvíc na celém světě. to si říkáme pořád. Jo, dobře. V pořádku, jo? To prostě... Ale je podle mě neuvěřitelně zralý a dospělý si říct, že nepotřebuješ po něčem takovým prahnout dál, že víš, že když něco neuslyšíš, tak se nepotřebuješ zatím honit. Víš co, chtěla bych slyšet uznání třeba lidí, který si vážím jako hodně profesně. No, to je to. To bych chtěla slyšet. To mám podobný. No. Že to vidí, že vnímají tu moji práci, že se jim to líbí. Ty ega tam vždycky trošku budou, ale podle mě to, že máš to ego, tě vlastně v životě vůbec motivuje jako jít dál. Přesně. Jinak by se mi tam moc líbilo. Jako Přesně tak. Nestávat a nic moc dělat. Ale já ti chci říct, že se mi hrozně líbilo teď tady s tebou. Bylo to fantastický, jako vždycky, když si povídáme. Doufám, že to bude bavit ještě někoho dalšího, ale nedostali jsme se k těm tématům a proč by se nás měli lidi pustit příště. A to je to, v čem nejsme zase tak hodní. Tak a co skritizujeme? Příště budeme ještě zlejší, slibuji. Máme spousta kritiky na našem listu, takže prosím, zachovejte nám svou přízeň. A pozornost, tu nejcennější komoditu. Děkujem. Já ti děkuju. Děkuji ti.